podívej se. Co se dává? Je to, že by jsi vůbec viděl. No, já nevidím, že ne. Dobrý. Počkej, zastav, tady je dobrý zvuk. Tady se jak Japonci, ty vole. Jak Japonci, ty vole. Hele, loď. Tady je to molo. Tady to dáme nějak. Tam dále ještě jednu větší. Dále ještě jednu větší, jo.